Přátelé, dnes jsme s novou nadějí na Ostravsku. Hodně fučí a my míříme do Skotnice, konkrétně za malým Šimonkem a jeho rodiči. Tak pojďme za nimi. Šimonek se narodil v roce 2019 v Ostravě. Do 4 měsíců si spolu s rodiči mysleli, že bude zdravé dítko. Ovšem zvrat nastal při kontrole v nefrologické ambulanci, kde mu byla při odběrech nalezena dvojnásobná hodnota kyseliny močové, než je u dospělého člověka. Kamarádi, přátelé, příznivci Nové naděje, tak venku foukal vítr, byla zima, když jsem vás vítal u dnešního dílu, tady už je pohoda. Tady je teďka momentálně klid a říkám momentálně, tady se mnou Lucka a samozřejmě Lukáš, maminka a tatínek, malýho Šimonka, ale taky trošku staršího Adámka. My dneska budeme, Lucko, Lukáši, mluvit ale o Šimonkovi, protože to je ten jeho příběh. Mně vždycky připadne hrozně hloupý vracet rodiče do situace, kterou by chtěli nejraději úplně zapomenout. A to je vlastně ta první informace, která zazní, že není všechno úplně v pořádku. A já, než se dostanu tady k té věci, tak jenom využiju toho vždycky, co slyším předem. Takový ty věci, jako že člověk plánuje porod, ale přitom ještě pracuje a vlastně ani neví, že rodí a pak najednou teda rodí a ještě pracuje. To je takový blázen dobrý. Asi jo. Dá se to tak říct. A je to proto, že člověk třeba už má jeden porod za sebou, tak už vlastně není tak úzkostlivý, jako že by se něco nemuselo povést? Nebo... Ne. Já mám ráda svoji práci, takže mě to v podstatě naplňuje a zároveň jako starat se o kluky je to nejvíc, co z nás vlastně mohlo potkat, ať už je všechno v pořádku nebo ne, tak to bychom neměnili asi ani jeden. Takže, ale pracovat to mě baví, takže my jsme prostě takový trošku šilenci. Nejste v tom sami. Nejste v tom sami. Adámek se narodil vlastně o 15 měsíců dřív než vlastně Šimonek. Tam probíhalo všechno v pořádku? Tak naprosto v pořádku, bez problémů. V podstatě porod mezi pracovníma jednotkama. To je hezký. A v podstatě v pořádku. Adámek je zdravý, je to takové naše zlatíčko velké, které už nám dá se sem tam zabrat, ale to jasně. Tak prostě bývá. Vykompenzuje trošku Šimonka. V té hlasitosti třeba to určitě. Podobně. Říká táta. Lucko, to dobré jsme si teď řekli. A Šimonek, jeho porod a to, co potom následovalo. Co nás vlastně přivedlo až sem? Vlastně Šimonek se narodil na konci července, vyvolávali ho, protože já jsem spíš už na konci těhotenství psychicky odpadávala, takže jsem se s paní doktorkou domluvili, že by bylo vhodné, aby jsem zbytečně nestradala, aby už tak nějak jako to bylo všechno hlavně v pořádku, by malý byl zdravý, takže se narodil vlastně klinicky zdravý, nic se nenasvědčovalo tomu, že by měl být nemocný, nicméně v porodnici už zjistili, něco se jim nezdálo na ledvinách, takže nás sledovali. A vlastně ve 3 měsících nám vlastně pan doktor ve stejné nemocnici, jako jsem porodila, nám vlastně odebral krev a zjistil vlastně dvojnásobnou hladinu kyseliny močové. Takže nás okamžitě odvolali do Prahy, kde nasledovali veškerá vyšetření, byli jsme tam týden. A vlastně nás potom propustili domů bez nějakého výsledku. Za 14 dní nám volali zpátky, že máme dojet. A já jsem tehdy cestovala sama, že vůbec mě nenapadlo nikoho z nás, že bohužel to nebude v pořádku a diagnoza zněla. Lesch-Nyhanův syndrom, což je v podstatě onemocnění ledvin. Opoždění psychomotorického vývoje, je tam možnost sebepoškozování. A v podstatě Šimonek dneska mu je téměř 2,5 roku, nesedí, nechodí, neplazí se, on se pouze otočí na bříško a je vlastně schopný tak nějak vnímat to okolí. My jsme vůbec nesledovali nebo nám bylo doporučeno, nesledujeme nic, co je z internetu, že si máme jít vlastní cestou, že každé to děťátko jiné, protože oni bohužel neví, jak ta diagnoza se bude vyvíjet, díky tomu, že se v podstatě neví ani čím je to způsobeno. Takže my tak nějak jsme si šli vlastní cestou a Šimonek je v podstatě svým způsobem veselý chlapeček, nevnímá to, že má nějaké postižení, nemoc, nebo že je jakýmsi způsobem omezený oproti zdravým dětem. Takže je to usměvavý kluk, který má zájem o všechno. Ten jeho sociální kontakt je v podstatě jeho obrovskou devízou. Dneska, když se podívá na pití, víme, že má žízeň, když se podívá do kuchyně, víme, že chce najíst, víme prostě, že když ho něco nebaví, takže si třeba aspoň křikne. A vlastně tou naší největší radostí je, že je schopný pozvat mámu, tátu, dědu, babičku. Vlastně nedávno poprvé řekl brachy jméno Dája, takhle vlastně Adámkovi říkáme, což je něco, co nám dělá strašnou radost, protože tady ty děti bývají retardované, nám se to zatím takhle nejeví. A spíš má jako zájem o věci a to je jako strašně fajn. Lesch-Nyhanův syndrom je způsoben genetickou poruchou jednoho z enzymů, který je důležitý pro metabolismus sloučenin známých jako puriny. Tento syndrom má velice těžké projevy. Příznaky začínají již v dětském věku a zahrnují poruchy hybnosti s celkovou psychomotorickou retardací. Mentální retardace je často spojena se sebepoškozováním, kousání rtů, kousání do jazyka, kousání nechtů a podobně. Tento syndrom je bohužel nevyléčitelný. Na jedné straně je výhodou, když je starší syn, protože je, troufám si říct, i když nemám ty zkušenosti, hnacím motorem vlastně. Jak pro vás, tak pro něj. Jo, je to takový vzor. Uvědomuje si už Adámek, že je něco jinak s jeho bráškou? Mluvíte s ním o tom? Říkáte mu to? Nebo je na to ještě malý? Na jednu stranu je malý, na druhou stranu se dostává do věku, i díky tomu, že už chodí do školky, kdy ostatní děti samozřejmě žijeme na obci, kde se to samozřejmě ví, že Šimonek je nějakým způsobem nemocný nebo že není jako běžné děti. A to se omlouvám. To k tomu patří. A v podstatě Adamek ví, že jezdíme na rehabilitaci, jezdíme za panem doktorem a když jsme tam byli v červnu, tak dokonce pan doktorovi říkal, že už by ho měl konečně opravit. Můžeme domů. Kdybychom vlastně měli říci o Šimonkovi všechno to, jak funguje, co ho čeká a co vlastně všechno takový malý kluk potřebuje k tomu, aby se mu ten život do budoucna usnadnil. To je věcí, co? Kdyby to byla jedna věc. Jedna věc, je to strašně moc. Šimonek vlastně 3×a 4× do týdne jezdí na rehabilitace do speciálních zařízení, kde v podstatě ho mají terapeuti v péči a dělají s ním všelijaké možné věci, tak aby se pohlo všechno vpřed, nebo aby se dokázalo rozhýbat, zvládnout co nejvíc. A pro nás vlastně cokoliv zvládne je pro nás obrovským krokem vpřed, protože my nemáme ty prognózy, my nevíme, kam můžeme dojít, takže my tu cestu si tak nějak jako šlapeme sami. Opravdu doslova tak, jak vám to řekli na tom začátku. Krůček po krůčku a sebe menší krůček je pro nás vítězstvím a takovým pokořením vlastně i toho, co si mnozí myslí, že nedokážete. Je to tak? Jako jde to hodně vidět na malém. Což je důležité, takže sebe menší stabilizace, co se týče hlavy, je pro nás úplně to nejvíc. Na začátku byl malý jak hadrova panenka, nedržel hlavičku, nedržel těličko a teďka díky vlastně rehabilitacím, díky terapeutům dokáže udržet tu hlavičku. Hezký. Celkově už je takový spevněnější, takže se snažíme dělat pro něho maximum. Tam potom dál absolvujeme ještě alternativní medicínu, či čínskou medicínu a biosakrální dynamiku v Praze. To jezdíme každý měsíc, 3 týdny, záleží, jak to vyjde. A mimo to ještě jezdíme samozřejmě za lékařem do Prahy, protože tady v podstatě v místě nic není, jediné zařízení je v Praze, a tak jsme to tak nějak jako zkusili, že tak je to Šimonkův standard. Mhm. A taky váš? A taky náš, takže my jsme to vzali a dneska už to nebereme jako takovou utrápenou strastí plnou cestu, ale je to spíš pro nás výlet a už to není takové, co nás bude čekat a jako na začátku, jako kolik budeme vážit a nebude to málo a bude to v pořádku, nebude ta hladina zase vysoká, nebude to nízká. Prostě takový stres vlastně. Stres vlastně z toho, co bude a jestli jsme to nastavili správně, špatně, vlastně to už dneska opadlo. Hmm. Je to spíš tak jako normální stav, na který jsme si museli zvyknout. Když vezmu vlastně tu diagnózu, tak jestli internet nelže, tak vlastně to je opravdu ojedinělá diagnóza. Ona postihuje strašně malý procento dětí. Člověk si dává vždycky takové ty otázky, proč se to stalo zrovna nám, kde se vzala ta příčina. Na to nikdy nikdo nedostane žádnou odpověď. Přesto všechno dneska se vybírají peníze a budeme úplně konkrétní, vybíráme částku, která není malá, ale zároveň je to jenom jakýsi základ. Co se stane, když se podaří ty peníze vybrat, když se najdou dobří lidé? Co za to pořídíte? Robotické chodítko od firmy Trexo. Našli jsme ho, bavili jsme se s terapeuty, a malému by to mělo dát úplně tomu maximum, co jde, co mu nedokážou dát vlastně na rehabilitacích, ten správný pohyb, který se zapisuje do mozku a tu informaci už tam potom bude mít v případě vlastně další léčby, která doufáme, přijde co nejdřív. Zaklepejme. Je pravda, že já jsem se díval, jak vlastně to chodítko funguje. Já jsem o něm vůbec nevěděl. Na internetu všichni ti, kteří budou mít zájem ho vidět, tak si to můžou poskládat. Vždycky je absurdní, že taková věc, která pomáhá dětem, je tak drahá. To je jedna věc. Když se podaří ty peníze vybrat, je to pro vás velké vítězství, včetně Šimonka. Potom bude ale dál co? Protože to zase není konečná. A já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že vlastně většina lidí, se kterými jsem se setkal, většina maminek a tatínků, jakmile dosáhne nějaké mety, tak si řekne, pro to dítě udělám zase ten další kruček. Vlastně naším dalším krokem nebo možností, která se vlastně otvírá tady těm dětem, které jsou vlastně takto nemocné, je genová terapie. Ta by se, doufejme, měla rozjet v brzké době ve Spojených státech. My, kdy se rozjede, nebo jakési podrobnosti k tomu nemáme. To se možná dozvíme, možná už začátkem příštího týdne uvidíme. Tak je to možnost samozřejmě, jak to absolvovat. Jsou to první klinické studie na tuto diagnózu. Nicméně je to možnost, jakákoliv možnost. A v podstatě my jsme před rokem a půl byli na nule. 0% pomoci. A naděje. Teď je to prostě víc. My nevíme kolik, my nevíme, jak dalece to zabere, to ale vlastně neví nikdo. Ale je to pořád větší než nula. A to už je prostě tak strašně moc, takže my se usilujeme, aby Šimonek mohl tohle absolvovat. Stojí to nemalé finanční náklady, nicméně je to pomoc, kterou my usilujeme hlavně pro ně, aby mu to pomohlo. Protože možná jednou nebude chodit, to vůbec nevadí, ale kdyby mu to mělo pomoct. Že se třeba nají, nebo si zajde na záchod, nebo se napije, nebo se prostě kdekoliv dopraví, tak je to pomoc, je to něco, co mu ten život prostě dostane jiný rozměr. A to je v podstatě něco, co si myslím, že je pro nás absolutně nejdůležitější. Já se omlouvám, až na to říkala. Neomlouvej. Jsi maminka a Šimonek je tvůj. Tak to prostě je. Jde. Je to standard, že dva lidi takhle drží pospolu, anebo se najde nějaká chvíle, kdy člověk si řekne, nezvládnu to. Já se zase dívám na chlapa, protože já nevím, proč se vždycky dívám na chlapy, ale ono to tak prostě, Lukáši, je, jakože tátové někdy nevydrží, ty jsi ten, který vydržel. Já beru rodinu jako základ. Je to to nejvíc, co člověk může mít. Úplnou rodinu je faktem to, že taky jsme to neměli nejjednodušší. Prošli jsme si dvěmi velkými krizemi, kdy vlastně při té druhé už jsem byl týden pryč. Takže jsme spolu komunikovali jenom vlastně přes telefon. Ale pak se to v hlavě srovnalo. Říkám, rodina to je to nejvíc a my jsme v podstatě oba dva nevěděli, co je tou příčinou, proč se to stalo. Začali jsme to řešit, vyhledali jsme odbornou pomoc a v podstatě tam se to rozklíčovalo, že po oznámení vlastně diagnózy očimunka jsme každý s tím bojovali po svém a rozcházeli jsme se. V názorech jste to prostě... Takže nás tady to neskutečně spojilo. A... Je to až v podstatě trošku bizarní, protože nám v podstatě stačilo půl hodinou psychologa. Ještě, ale ono se říká, teďka použiju to přísloví, samozřejmě všechno zlé je k něčemu dobré, zní to teďka absurdně ve vztahu k vašemu synovi, ale pokud to stmelilo vás dva, jako mámu a tátu, jako partnery, tak kluci mají před sebou skvělou budoucnost, protože i Adam bude potřebovat spoustu informací a to asi víte, že jak bude dospívat, tak na jedné straně bude pomocníkem, na druhé straně se bude víc ptát. Navíc nás čeká svatba v červnu. Fakt, jo. Tak, jo. Vidíte, tak to je bezvadný podvůd. Po 6 letech. Vidíte, mě ani nenapadlo si říct, jako jmenujete se stejně, jmenujete se jinak, ale já si myslím, že to je taková úsměvná tečka pro ten konec, protože on je to konec našeho povídání, ale na druhé straně je to dobrý začátek pro ten váš start, protože ta rodina bude i opravdu s tou pečetí, jak se říká. Já vám za nás popřeju hodně štěstí a hlavně to nespleťte a řekněte ano. To je to nejdůležitější. Jo, snad to zvládne. Lucko, Lukáši, já... Říkám to vždycky nerad, ale říkám to nahlas. Za nás tři, to znamená za oba, Jakuby, za sebe, za Novou naději musím říct, že bych si strašně přál, aby spousta dobrých lidských duší, dobrých lidských srdcí si řekla, že každá koruna, která může být utracena za nějakou zbytečnost, jedno, jestli je to fakt nějaká maličkost nebo třeba cigarety a podobně, může pomoci vám a hlavně Šimonkovi, tak já budu strašně rád, když se takové lidi najdou a když jich bude co nejvíc. Takže vám přeju hodně štěstí. Šimonkovi pevný zdraví. Adamovi báječnýho bráchu a báječnou mámu a tátu. A s vámi se pro dnešek rozloučím a samozřejmě to slovo prosby asi 10krát podtrhuju. Jste zlatí, že pomáháte. Děkujeme. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová náděj je to s tebou, neměj strach. Nová náděj 1000krát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.